O tom, že rodinná dovolená nemusí být právě vždycky hezkým a míru milovným zážitkem, o tom není pochyb. Zejména, když má každý člen rodiny o průběhu té dovolené naprosto jinou představu. O tom, jak se nezbláznit na rodinné dovolené, budu mluvit s poradcem, koučem a psychoterapeutem panem Lucianem Kantorem. Dobré odpoledne vám přeju. Dobrý den. V jaké rodinné konstelaci byste, pane Kantore, vůbec raději nedoporučoval jezdit rodině na dovolenou? Tak jediná konstelace, kterou bych nedoporučoval, je konstelace rozhádaná. Jo, protože tam jde o to, že dovolená je vždy vyústěním celého toho roku běhu fungování rodiny. A ve chvíli, kdy ta rodina funguje dobře, tak ta dovolená je bonus. Ale ve chvíli, kdy dovolená má být nějakou náplastí na rozhádanost, na třenice uprostřed rodiny, tak vlastně se stává ještě větší krizí té rodiny, protože, jak jste říkala už v úvodu, na tu dovolenou každý přichází a vchází do ní s nějakým očekáváním toho, co se bude dít, jak to bude vypadat, jak si splní svá přání. A pokud se o těch přáních nehovoří, nezdělují se, tak tam dochází k těm konfliktům. Že? Ve chvíli, kdy ta rodina nemá čas v průběhu roku se bavit o té dovolené, píchnou rukou do katalogu, vyrazí někam a teďka ty děti mají představu o tom, jak budou poznávat tu krajinu, co tam je, hlavně ty diskotéky. Žena bude mít představu o tom, jak hezky nakoupí a muž si bude představovat o tom, že si zaleze někam s knížkou a po večerech bude řídit dálkově firmu, no tak to bude dovolená ve velké krizi. Že? Jo, tam je velmi důležité, aby vlastně ti lidé, kteří jdou na dovolenou, než ji vyberou, tak aby vlastně zainteresovali do toho všechny kompetentní. Samozřejmě pokud pojede tříleté dítě na dovolenou, tak nebudem se ho ptát na jeho přání a budem vlastně reflektovat jeho vývoj a budem se přizpůsobovat tomu, aby o něj bylo postaráno. Ve chvíli, kdy pojedem na dovolenou s 15-letým dospívajícím, že jo, no tak je velmi záhodno se ptát na to očekávání, protože vlastně nevyjasněné kompetence v rámci takové dovolené můžou být velkou rozbuškou ve vztahu. Máme vůbec ty teenagery, kteří se dívají nevraživě na tu naši myšlenku společné rodinné dovolené, máme je nutit? Víte co, tam jde o to, jak už jsem říkal, jak to vypadá v průběhu roku. Jestli ten teenager funguje doma tak, že přijde ze školy, zahodí batoh, tašku, zmizí, večer se vrátí, zavře se do pokojíčku a ráno vyrazí do školy, no tak takového teenagera asi na rodinnou dovolenou nedostaneme. Leda, že bychom mu nabídli něco, co by ho bavilo. Jo, to znamená, že by tam byl nějaký zážitek, na co bychom ho mohli nalákat. To znamená návštěva nějaké atrakce, která ho vlastně láká. Ve chvíli, kdy vlastně ten teenager je schopen absolvovat nějaký ten rodinný výlet, no tak proč by nevyrazil na dlouhou rodinnou dovolenou a neužil si. Že? Má vůbec dovolená pro zdravý chod rodiny smysl? Je vůbec důležitá? A nebo je to zkrátka taková třešnička na dortu jenom nad standard? Já myslím si, že jakoby z mého pohledu a z pohledu mých klientů rodina dovolená je, pokud se dobře naplánuje, dobře zrealizuje, je výborný katalyzátor těch rodinných vztahů. Jo, protože v průběhu toho roku ta rodina, ty jednotlivé členové, nemají čas si o mnoha věcech povídat, protože je mnoho důležitějších věcí. A ve chvíli, kdy vlastně ta rodina je nedovolená, tak mají víc na sebe čas, mohou se o věcech lépe bavit a vlastně zažívají i něco, co je pro tu rodinu velmi důležité, a to je nějakou dlouhodobou aktivitu s rodičem. Že? Co jakoby může tomu teenagerovi jakoby nějak zblížit rodiče víc, než to, že půjde se svým tátou prostě jezdit na snowboardu, prostě černou sjezdovku. Že? Najednou je to partner. Není to ten, který mi říká, co bych měl a neměl, ale je to ten,
na který jsem hrdej. Teď on to umí taky, že jo? On mě to naučil, že jo? Jo? On mi může předat něco. Hmm. Jo? Když jste tady vlastně v úvodu, pane kantore, popsal tu modelovou situaci, kde opravdu každý, dejme tomu ze čtyřčlenné rodiny, má trošičku jinou představu o tom, co tam zrovna bude dělat. Má, když si o tom teda předem pohovoří, osvícená rodina, kde to jinak funguje, ale zkrátka každý by ji chtěl strávit nějak jinak, pohovoří si o tom, vyjasní si tedy své požadavky a udělají nějaký kompromis. Má to potom vůbec smysl? Nemíjí se potom účinek té dovolené jaksi účinkem? Víte co, ono, já nemám moc rád kompromis, protože to je právě to, že vše zůstane na prostřed cesty, že není uspokojen nikdo. Tam spíš jde o to, že pokud opravdu ta rodina je osvícená a pokud ta rodina umí spolu komunikovat, tak je schopná jít za tu první vrstvu těch svých prostředků, protože moje zkušenost z té terapeutické praxe a zkoušovací praxe mi ukazuje, že my mnohdy zaměňujeme prostředek za cíl. Jo, my řekneme něco, že my chceme jet na dovolenou na hory, na sníh, protože budeme lyžovat. Ale to je prostředek k čemu? K tomu, aby jsme se nějak fyzicky vyžili, aby jsme se to užili. A pak vlastně ve chvíli, kdy jdem za tuto slupku, tak v rámci těch rodinných terapií já zjišťuji, že ty rodiny z 99% chtějí všichni to samé. Být spolu nebo užít si něco svého, užít si to svým způsobem. Jo? To znamená, že vždy se dá, z mého pohledu, najít dovolená taková, aby byly uspokojeny ty bazální jakoby, potřeby toho člověka. To znamená, jestli se potřebuje utahat fyzicky, no tak vždycky se dá utahat fyzicky. To znamená, že i když pojedu někam k moři, no tak vyberu takové letovisko, kde třeba bude lezecká stěna, nebo kde budou půjčovat paraglide, nebo cokoliv jiného. Že? A nedá, a může to být tak, že prostě dámská sekce se bude grilovat na pláži a pánská sekce se bude potápět, cokoliv je možné. Jestli můžu poprosit stručně, jestli byste měl nějaké zlaté pravidlo pro rodiny, které fungují dobře, na dovolenou se těší, nicméně třeba ten tatínek, nejčastěji to bývá otec, je třeba takovým tím víkendovým tatínkem, protože třeba pracuje mimo to město, kde bydlí zbytek rodiny a podobně. Takže se nevídá s tou rodinou tak často a najednou ta rodina je spolu non-stop třeba 14 dní, mohou vylézat i různí kostlivci ze skříní. Na co se připravit? Tam je velmi důležité, aby vlastně ten pár, protože do toho systému vlastně tam je velmi důležité právě ve chvíli, kdy je to víkendový tatínek, tak aby byla jasně a zřetelně vymezena ta rodičovská jakoby linie. Jo, to je, tohle jsou rodiče, tohle jsou děti. Tak aby nedocházelo ke kompetenčním sporům. To znamená, že oni by se měli před tu dovolenou dohodnout, jak to má vypadat. Jo, to znamená, aby se nestávalo to, že natěšený otec chce zrealizovat nějakou akci a ta žena prostě začne říkat, no jo, ale my na to nejsme takhle zvyklí. Zapomněl, že má doma dvě dcery, které chodí nejraději v růžových šatičkách. Jasně, je mi to jasné. Já vám mockrát děkuju a přeju hlavně míru milovnou a hezkou dovolenou, pane kantore. Děkuji za pozvání. Děkuju. Tak a...